Ahoj všichni, vítám vás na svém kanále. Ráda bych vám dneska ukázala svou kolekci svíček Yankee Candle. Tohle video točím už zhruba po čtvrté, nějak dvakrát nevydařeně se na foťák jsem se pokoušela, pak na iPhone a konečně mám u sebe kameru a můžu se pokusit něco smysluplného stvořit. Doufám, že máte u sebe kafčo, já mám, takže všichni si dáme kafe a jdeme na to. Svíčky Yankee Candle asi mnozí z vás znají, mnozí z vás mají doma. Ti, co nemají, třeba jim poradím, nebo je nakopnu k tomu si svíčky koupit. Svíčky, když takhle na nějakou šáhnu, co tady mám, Yankee, klasika, pochází z Ameriky, nebo respektive vyrábí se v Americe. A je to taková luxusní značka svíček. Řekla bych, že je to takový Mercedes mezi svíčkami. Svíčky jsou perfektní, protože voní od začátku do konce, zapálíte je a opravdu voní tak, jak mají a co slibují. Takže cena je, ta pořizovací cena zpočátku je vyšší, ale opravdu se vyplatí. Co bych řekla, mám tady takový tahák, proto tak pořád koukám sem. Důležité je svíčky zastřihávat vždy ten knot do 3 mm zhruba, aby vám nevyhořívaly a nestalo se tohle, jestli tam bude vidět, že jakoby ten knot vytvoří tvar houby a potom ten plamen je vysoký, kouří a ta svíčka špatně vyhořívá. Proto určitě vždycky najít nůžky a před zapálením ustřihnout opravdu na ty 3 mm. Vyplatí se to, aby v podstatě opravdu ta svíčka vám vyhořela rovnoměrně a dostali jste z ní maximum. Co je potom důležité, vždycky, když svíčku nechávám hořet, třeba ukážu na téhle, nechám vždy vosk rozpustit až k okrajům, aby v podstatě ta svíčka opravdu vyhořívala takhle krásně, rovnoměrně. Určitě mnozí z nás máme doma svíčky, které v nich vyhořívá tunel a v podstatě kde nic tu nic. Tyhle je potřeba nechat opravdu rozhořet až do okraje. Doporučuje se od Yankee nenechávat hořet déle než 4 hodiny, což ale samozřejmě já někdy dělám, že přijdu z práce, zapálím svíčku, nechám hořet, nic se nestane, sklo nepraskne, takže je to takové všeobecné doporučení pro jejich ochranu nejspíše. Co důležité, když potom už tu svíčku zhasnu, teda nechat ji zase celou zatuhnout a poté až teprve zapalovat. Ta intenzita vůně je různá, liší se dle velikosti toho voskového jezírka. My tady můžeme vidět, mám tady třeba svíčku jakoby střední velikost. A potom je tady svíčka, kdy opravdu je, když to porovnám, je to ta malá. Vidíme ty jakoby velikost toho voskového jezírka je značně rozdílná. Já jsem si tyhle ty malé pořizovala z důvodu, abych vyzkoušela v podstatě ty vůně. Nicméně už bych to asi neudělala, což teď nějakým způsobem řeknu proč. Když už dál bych si skupovala a chtěla zkoušet vůně, tak určitě si koupím vosky. Jde o to, že tady teda, ač když vezmu třeba velkou, tak už to voskové jezírko nebo ta velikost toho vosku už je stejná. Takže tyhle svíčky skvěle voní, opravdu provoní velké interiéry. Ta plocha vosku je veliká, u těchhle malinkých bohužel ne. Má zkušenost je taková, my teda máme takovou hlavní obývací místnost, kde i máme jakoby jídelní stůl, spaní a prostě tyhle ty svíčky absolutně neprovoní. Opravdu na vyzkoušení vůně. Ale myslím si, že ta cena jakoby je přemrštěná na to, jak jsou malý, tak tady to stojí běžně kolem 350 korun. Já jsem kupovala v akci Vůně měsíce a tam vyšlo na nějaký 200 něco, ale i tak je to podle mě prostě drahé. Takže pointa toho, co se tady teďka vykecávám, je ta, že čím větší voskové jezírko, tím větší vůně. U vosku je to samozřejmě tak, že záleží na vaší aromalampě, na té velikosti. Tudíž pointa tady toho celého mojeho paplání je ta, že
opravdu tyhle velké svíčky, jak ta střední, tak velká, provoní celý interiér, ty menší neprovoní. Tudíž pokud nechcete experimentovat, nechcete si svíčku zakoupit jen tak na blind, na slepo, tak spíš pro vyzkoušení doporučuji opravdu ty vosky. Investice zhruba 55 korun, záleží kde. Protože přece jen, když si kupujete už tu svíčku střední, ta stojí kolem 500 pade, velké kolem 750 korun, tak opravdu koupit si vůni, která vám nebude vyhovovat. Velká investice určitě, zkuste vosky, nebo ideální případ zajít někde do květinářství, do nějaké pobočky, kde si přímo můžete očichat. Což já extra možnost nemám, teď jsem tady třeba v Jihlavě objevila jedno květinářství, kde mohu, nebo v Tišnově k příkladu. Ale není to tak časté. Můj první kup a potom i druhý probíhal na jenkysvíčky.cz, což vám odkaz dám dolů pod video. Tohle je výhradní dovozce jenkysvíček, skvělé jednání, rychlé dodání, bez problémů všechno, skvěle zabaleno, doporučuji určitě. A nicméně ještě ta probíhá taková skvělá akce, že jednou za měsíc je vyhlášena vůně měsíce, respektive většinou dvě vůně a vy si za příjemnou cenu můžete vybrat. Takhle jsem si koupila svoji úplně první svíčku, což byla cinnamon stick, což jsou skořicové kousky. Perfektní vůně opravdu, skořice jako vyšitá a právě sehnala jsem ji ve vůni měsíce, což je ze 750 na tuším 599, hned jsem brala i sestřence, i mamce k Vánocům. Vůně to nádherná, myslím, že moje topka a určitě až dohoří, což už se stane za chvíli, nebo za chvíli, no to vydrží dlouho, jo, ne za chvíli úplně. Tak pořídím znova. Nadchla mě natolik, že jsem si pořídila i takovou tu věsací vůni do auta. Další, z čeho jsem taky nadšená, je tahle ta lemon lavender, citron levandule. Voní opravdu nádherně, krásně, čistá vůně. Levandule s příměsí toho citronu, že to jakoby zjemňuje, protože ne každý úplně tu levanduli na plné kule může. Takže myslím, že opravdu velmi příjemné. Další, co tady mám, tak je Spiced Orange. Tu jsem zakoupila v Jihlavě, v květinářství na Benešové. Tam stála o trošku méně než na e-shopu, stála tam 545, na e-shopu je kolem tuším těch 559 nebo tak nějak. Bylo to o pár korun levnější, nicméně je to příjemné, že to opravdu člověk může očichat na místě. Co dodat, okořeněný pomeranč, příjemná vůně. Co tady máme dál? Garden Sweet Pea, což jsem zakoupila tuším ve vůni měsíce také, proto abych si vyzkoušela. Vůně je to taková spíš sladší, květinová, nic, co bych jakoby musela mít znova. Jak říkám, k těmhle malým už jsem ráda, že jsem si to vyzkoušela, vím, o čem to je, ale už budu zakupovat jenom vosky v případě, že budu zkoušet a nebudu vědět, anebo ideálně, jak říkám, dojít někam na pobočku. Tak další je Summer Scoop, což je nádherná letní vůně. Je to jakoby, když si naberete kopeček letní zmrzliny nebo sorbetu například. Opravdu hodně sladké. A když tak uvažu, tak mě spíš opravdu vyhovují ty kořeněné, jak je ten pomeranč nebo ta skořice, případně ta levandule. Tohle už je na mě dost sladké, ale jakoby člověk hned dostane chuť na zmrzlinu. Další je Champaka Blossom, pravděpodobně, což je vůně květu čampaky, opět takový dosladké, ale nebo sladké. Spíš mi to připomíná nějaký dámský parfém.
tady ty vůně jsem opravdu vyzkoušela, možná jediné, k čemu bych se vrátila, tak je nějaká ta letní zmrzlina, jinak úplně asi ne. Co mi tady hoří v aromalampě, aby se to trošku vystřídalo, tak je černý kokos, doufám, že to z toho dostanu, než bych měla svou bílou lampu černou. A voní nádherně po kokosu, ale čekala jsem tedy, že mi to ten byt provoní více, je taková... Není až tak výrazná. Kokos mám všeobecně ráda, čekala jsem od toho asi více, no. Potom tady, co už mě vyhořívá, tak toto bylo, to mám vylouplé z aromalampy. A jeden takový tip, v podstatě, když nechcete, nebo chcete si ty vůně střídat, máte doma třeba jenom vosky, tak ideálně dát aromalampu do mrazáku a po pár minutách, já se přiznám, jsem zapomněla aromalampu až do rána, tak úplně skvěle vyloupnete, můžete vůně střídat, tuhle tu si můžete dát někam do krabičky a zkrátka střídat. Takže coffee pauza. Tak, další, co tady mám, mám, že nemám fousy, tak je tahle ta baby powder, nevím, což je v překladu jakoby dětský pudr. Vůně čistá, taková, jako když vyperete prádlo, na mě asi až moc jemné. Tak, a poslední, to tady už mám vybaleno, to mám v komodě strčené a v podstatě si tím vyvoňuji tu komodu, tak to budou asi nějaké čisté prádlo nebo něco takového. Jsem ráda, že jsem si tyhle ty všechny vůně vyzkoušela. A opravdu ta topka stále z kořice. Akorát je to taková vůně, která opravdu se hodí kolem té doby Vánoc, zimy, na to jaro, léto. Já už teda považuji, že už jaro bude, ono pořád nepřichází. Tak takové ty jemnější vůně. Na té stránce Yankee můžete se právě podívat, jestli ve vašem městě je nějaká pobočka, případně nějaký shop, kde ty svíčky prodávají. Narazila jsem i na obchody, kde ty velké svíčky, velké nebo střední, myslím, že asi velké, jsou o 100 korun třeba i levnější než na e-shopu, což už tedy je hodně výhodné. Na tom e-shopu při nákupu nad 2000 neplatíte poštovné, což je taky super, ovšem je to takový risk, pokud ty vůně neznáte. Je to na každém, každý máme jiný vkus. Rozhodně, co teda za mě, doporučuji vyzkoušet, ta první investice se zdá drahá, ale v přepočtu na dobu hoření a na to, že ta vůně opravdu voní, tak je to něco úžasného, protože znám všichni svíčky, které jsou nádherně naparfumované po povrchu, zapálíme a nic, v horším případě ještě vyhoří tunel. Já vám děkuju za zhlédnutí tohohle videa, doufám, že se brzy uvidíme znova, že mě dáte třeba like nebo odběr a budu se těšit s dalším videem. Mějte se všichni, ahoj!